Sčítání dvojciferných čísel bez přechodu přes základ 10, strana 31, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte a liché výsledky zakroužkujte. Takže až něco vypočítáme, jak si vzpomeneme, jak poznám lichý výsledek, který budu kroužkovat, tak jdeme na sloupeček A. Sčítání dvojciferných čísel. Zkusím to tím rozkladem 25 plus 53 prvního sčítance opíši, druhý rozložím na desítky, takže 53 rozložím na 50 a jednotky plus 3 postupně přičtu. 25 plus 50 rovná se 75 plus 3 rovná se 75 plus 3, takže tady ty jednotky k sobě 78. Tak rozkladem. No. Ten rozklad je dobrý, ale tenhle ten zápis tedy je dost dlouhý. To bych chtělo nějak zkrátit. Jak to zkrátím? No, Jediné tak, že si to budu pamatovat. Takže zkusím to v hlavě. Další příklad. 41 plus 36. 36 rozložím na 30 plus 6. A teď to postupně přičtu. 41 plus 30 rovná se. 71, já si to tady pro jistotu ještě zapíši. A teďka ještě ty jednotky 71 plus 6 rovná se 77 bez. 2. Tak a teď bych to mohl zkusit ještě tady bez zápisu toho dílčího výsledku. Opravdu jenom v hlavě, ale s tím rozkladem 64 plus 15. Takže 64 plus 10 rovná se 74. Plus pět rovná se sedmdesát devět. No, tak to by šlo. To by šlo. Je to sice náročné, ale zase. Úspornější na zápis. Musím to ale udělat v hlavě. Dobrý. Sloupeček B. 76, ale pozor, tady jsou gramy. 76 gramů plus 23 gramů. Takže vypočítám a ve výsledku nezapomenu, že, že sčítám gramy. 76 plus 23. 76 plus 20 rovná se 96 plus 3 rovná se 90 9 gramů Bezvadný. Tak to byly takové úkázky. Ještě se podíváme, aha, ve sloupečku C nezapomenout, že, že sčítáme co? Mhm. decilitry. A ve sloupečku D metry. Tak. To byla ukázka sčítání těch ciferných čísel, ale abych nezapomněl, liché výsledky zakroužkujte. Jak poznám lichý výsledek? Lichý výsledek, liché číslo má na konci na místě jednotek 1 nebo 3, 5, 7 a co ještě? 9. Takže tady ne, tady je sedmička na konci, devítka. Devítka. Tak toto jsou liché výsledky. No a my si to pro jistotu zkontrolujeme, takže to, co jsme vypočítali, bylo správně i výsledkem, i za kroužkováním lichého výsledku. Takže vy to dopočítejte a určitě se zdokonalíte v sčítání dvojciferných čísel.